Pokáčová rychlovka. Rychlovka. Na frekvenci 1. Prázdniny u babičky, ty má každý rád. Hned ve dveřích jí na pusu, pusu můžeš dát. Pak pochlubí se, co vyhrála za hrnce a pod 100-kilovou duchnou spíš jak v bavlnce. Jo, prázdniny u babičky, to je vážně pecka. Milujou je dospělí, stejně tak i děcka. Nebuďte sraby, pojeďte k babi, kam se hrabe i Toška či Abu Dhabi. Připraví ti vytahaný starý bačkory, pak s ní můžeš do půlnoci kopat brambory. A jestliže se někdo trochu zašpiní, babička svůj kapesník hned nasliní. Jo, prázdniny u babičky, to je vážně pecka, milujou je dospělí, stejně tak i děcka. Nebuďte sraby, pojeďte k babi, kam se hrabe i Toška či Abu Dhabi. Já už třeba k babičce nemám šanci jet, proto příliš neváhej a vyraž za ní hned. Uděláš jí radost sobě jistě tež a spoustu zážitků a nadváhu si odvezeš. Jo, prázdniny u babičky, to je vážně pecka, milujou je dospělí, stejně tak i děcka. Nebuďte sraby, pojeďte k babi, má tam jídla mraky a děda je tam taky.